To je co za tým? Tak, na jedničce nastoupí, no pardon, připraví se na jedničce z Beší D a dolá A. Na dvojce se připraví Benešovce a Horažďovice B. A na trojce se přichystá skupina A. A to je Horažďovice C a Český Brod B. Tak ještě jednou. Na jedničce prosím připravit z Beší D, dolá A. Na dvojce Benešovce, Horažďovice B. A na trojce Horažďovice C a Český Brod B. Dobrá.
Český brod B.